Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videjka a už podle názvu a miniatury můžete vědět, že dneska budeme hrát tady za nového brawlera, který se jmenuje Buster a zahrajeme si pár solíček a uvidíme, jak nám to půjde. No nic, já to tu jdu nastavit tak solíčko a jdeme na to. No, takže jo. Uvidím, kolik her bych dneska stihnul a jo, já bych asi, no trochu se to laguje, nevadí, já půjdu takhle do středu a tady, jo, tady se to trochu bije, ale ono ten nějak nehraje teďka. No ne, seklo se mi to, dobrý. Ok, tak já jdu od středu radši pryč, tady je Daryl, tak toho zabiju, toho Daryla, tak. Jít. No, úplně blbě jsem ho použil, ale to je jedno, boom, sejmul jsem ho, ok, a tady teďka boom, pěkně sejmeme toho bula, tak dobře, sebereme si další power cube, a tady už ho doděláme, krása. Tak, tohle se nestalo, no jo, tak, když se to tahle vypne, že jo, a jo, hele, ne, dobrý, uf, tak tohle bylo těsný, ale když mě to takhle vypne, tak to je jako už o dost, no, já si to tu jenom něco nastavím, tak, dobrý, a teďka je to vlastně 1v1, takže já jdu proti tomu El Primovi, jo, tady je, takže boom, pěkně ho sundáme, dobrý, štít. A úplně mi ho zrušil a ani nejde do mě, nevím proč, ale vůbec do mě nejde. Ok, tak tohle bylo takový první kolo, to bylo takový zvláštní kolo, ale to je jedno, dáme si další hru a já bych to viděl tak ještě na 3-4 hry bych to viděl a tady si zase jdu pro Power Cube, takže tady to pěkně zničím, tak super. A teďka půjdu, jo, tam je Bull, tady Genita, takže tady sejmu toho El Prima, ani jsem to nestačil doříct to, co jsem chtěl, a tady rychle seberu ty dva Power Cuby, boom, dobrý, tak je medvěd, ale to nevadí, boom, kill, boom, a další, že by to byl brzo. Jo, tady je furt ten medvěd, takže to jsem rychle sejmul. Jo, tady je Rosa, boom, pomalu, boom, jo, taktika nám dobře dala, takže já jdu zase kousek nahoru. Tady už mám nějaký ty životy, takže můžu jít takhle do něj, boom, yes, dobrý. A tam jsem viděl zadarmo Power Cube, tak ho vezmu. A tady je ta naše Rosa a teďka ji pěkně sundáme a jo, tohle bude asi, nechci to zakřiknout, ale já si myslím, že tady k nám to půjde, protože vlastně Buster, toho mám na nějakým, ještě na malým ranku, takže tady nebudu až takový těžký, kde bych se musel až tak pekelně soustředit, takže já si tu vezmu takhle, tak ty boxiky, boom, ne, moje, tak, dobrý, a tady je samozřejmě Emska, kterou sejmu, easy, boom, dobrý, tam je Colt, který měl dobré, dobře to měl namíření, ale moc mi neubral a teďka po mně pojede asi tento blbec a já půjdu tady do keře a teďka z keře a tady na El Prima. A tady bych mohl i na to Daryla. A teďka jste si mohli všimnout, že si ubíral sám, když na mě útočil a tady já ho nechám. A tady je ten El Primo, kterého chci zničit, boom, boom. A jo, ten si tak odskočil, ale nemoc daleko, takže v pohodě jsem ho sejmu. Tady si dám štítek, úplně na nic jsem si ho dal a jo,
prostě ta rychle teďka killů, jedna radost je teďka killů, takže jo. Takže no, ještě tak ty tři hry bych mohl si dát, takže jo. Ale myslím si, že mi to jako jde za toho Bastra, že za něj hraju jako teďka jako dobře, hrál jsem za ní přední, hrál jsem za něj i vlastně mimo kameru, takže jsem už jako něco málo pochytil, ale i tak jsem se tam zahrál tak jednu dvě hry, takže v tom není až takový rozdíl. A tady máme Emsku, ne Kolta. Ne, byla to Emska, takže jo, měl jsem pravdu, byla to Emska. Tady sejmeme Česi, jo. A nevím kdy, možná v pátek se budete moc těšit na další videjko. A ještě tady jsem dával do komunity, jsem dával ohledně jakou sérii byste chtěli, abych vrátil, jestli plním vaše úkoly, ale to bych pojmenoval nějak jinak, anebo Ask. Takže když to můžete dát vědět tady do komentářů, co chcete, abych vrátil, jestli Ask nebo ty plněných úkolů. A jinak má v plánu udělat silvestrovský stream, takže pokud byste měli zájem, tak určitě to napište taky, ale na 90% by mohl být ten stream, takže jo, určitě se máte na co těšit. A to je zatím jeden stream, co plánuju do ještě během tohoto roku, takže kdyby náhodou jsem ještě v plánu nějaký ty streamy, tak určitě vám dám vědět, ale během tohoto týdne ještě vyjde určitě jedno videjko, takže nebojte se, určitě ještě vyjde. A ty videjka se vám snažím vydat, abyste na mém YouTube kanále si měli na co koukat. A snažím se, co to jde, abych vydával ty videjka fakt pravidelně, alebo s menší pauzou, takže jo. Teďka tady je gas, takže toho sejmeme, musíme jenom tahle obejdeme, pum. No. A tam se o ní asi postará Squeakoš. Jo, ale jo, toho dáme boom, jo, Squeak se o ní postaral. Jo, tak tady kratší budu od něho, teďka kousek dál a tady máme dalšího Bastra, boom, shield a jo. Tady už byl Buster silnější než já, takže to máme třetí místo a ještě máme čas, tak si dáme pár her a mám v plánu udělat další video ohledně pushování, ale to popravdě nevím, kdy vyjde, protože já právě, když jdu třeba natáčet to pushování, tak toho určitého brawlera chci mít aspoň na 19. ránku a to se mi právě moc nedaří ho dát na ten 19. rank, protože tam v těch hrách bývají furt teammateři, kempeři a prostě vy, co to hrajete, tak to znáte. A tady teďka boom, bych mohl sejmout tu lolu a nesejmul jsem ji, takže jo, ta je tam, takže teďka bych ji mohl teoreticky sundat, boom. Jeden hit je zbýval, abych ji sundal, no. Tak co, tak stává se, no. No a já bych to viděl na poslední hru. A potom bych to asi už ukončil, takže já tady sundám to první toho Squeaka. Dobrý. Ty jsi mu nesoudal úplně, jak jsem chtěl, ale to nevadí, no. Dobrý, tady si to beru, bum. Ne. No, jakož tohle byla rychlovka, tak já bych si dal rychle ještě jednu hru. Jo, tady to je game. Takže bych si dal ještě jednu hru. A potom bych to ukončil. Vím, že jsem říkal, že po tamté hře bych to už měl ukončit, ale říkal jsem si, že to bylo tak rychlý, že asi
byste z toho neměli až takovej zážitek, takže jo, takže tady už můžeme vidět, že to je Buster, takže jo, takže dva Busterové, takže tohle bude zajímavý, boom, dobrý, sejmul jsem je. Jo, další Buster, no, mi se zdá, že když já si vezmu toho Brawlera, který zrovna mi padne nebo ho dostanu, takže zrovna všichni si ho vezmou, takže jo, tady si vezmu tahle štít a dobrý, oba dva jsme ho použili, takže jo, dobrý, a teďka ho sejmeme, boom, super, tak to bylo dobře zahrány a ještě dva hráči tu chybí, jo. Takže tam je ukaz a tyhle zde. Tak a jo. A poslední boom. Yes, takže poslední hra, první místo. Já si myslím, že to je geniální. A tak odejdeme. A jo, 64 pohárků, krása. Rovnou nový tier, takže si to s vámi otevřu. Máme tu první pin na Bustera. A rovnou Big Box, takže se ho taky rovnou otevřeme. Boom. 150 coinů, takže já si nemyslím, že by tam něco bylo, ale pro jistotu, no, když to říkám, nic tam není, ale nevadí. Jo, tak koukneme se na jaké máme šance. Já teďka popravdě nevím, jaké mám šance a šance na Mythiku 0,2697, no, dobrý. Na legendu 0,1193, tak na tu legendu taková šance, to je výborná, takže pokud se vám toto videjko líbilo, můžete zanechat like a odběr, po případě i zvoneček a uvidíme se u dalších videí, zatím čau!